tady těmi prostředky podobnými jako té rolovky, to znamená, musí tam se ten systém být odolný vůči porukám. Jinak velká výhoda teda těch digitálních systémů je, že umožňuje centralizace vlastně ovládání těch staničních zabezpečovacích zařízení do jednoho místa, takže tam můžete vidět, jak pánové do sedí, tak vlastně té dispečerské pracoviště, kde my můžeme ten dopravní sál provozovat tak, že vlastně všechno té infrastrukturní zařízení ve stanicích vybereme a řídíme celý sál z jednoho místa. Tady vidíte, že vlastně máme dvě, která jmenuje Stránčice a tam to stanice výpravče na to nezapomněl a nepustil tam do obědky nějaký se tam kácí stromy, tak nepustili vládu. To je všechno tady na té železnici do značné míry psáno jako krví, protože tady systémy vypadají teďka takhle, zejména z toho důvodu, že byla řada nehod, kdy to technické zařízení se začalo zesložitěvat a konstruovat jinak právě proto, aby se ty nehody nestávaly. Všechno jsme udělali na straně železnice proto, nebo na straně infrastruktury proto, abychom zapevnili zbytky směru vlaku, aby se nesrozoval podobně, ale nemáme do řešeného toho strojvedoucího, který ho prostě to návěstí dlouho nedostaví a ono projede. Tak se ty vlaky proto musíme se zaměřit teďka na právě ty systémy na těch vlaky. Řadiči se musí postavit návěstidlo, a to návěstidlo se staví pomocí těch červených řadičů a protože stavíme na půlečí straně, tak používáme tento řadič a točíme s ním doleva, přičemž v prvních 45 stupních. Tam byla stěna kolečka z toho Čína, a tam byla debatuje, s nimi bakalářku. To byly fajn bakalářky, bohužel tím, že se už lidi z nich nebudeme, protože na něj jednak nemá místo, tak už těch vychovaných nic není. Takže jsem tak Tak a doleva. Já jsem chtěl vodit. Co? Když jsem chtěl právě vodit. Aha. Tak doleva, no úplně doleva. Ne, není, už je to doleva. A tady máte kontrolu, že máte jak dohled vyhybek, tak i volný dohled. Je vodit sem, si naházet věci. Tak pojďte. Ven. Tak, vytáhněte ven, no, pojedeme do třetího. Já bych řekl, že to je postavení podle těch kolek. Ale